Takže čau lidi, tady je Knightus.cz z kanálu Gamebox.cz a opět vás tady vítám já, Knightus a SatanMe666. Čau lidičky, já vás tak žeru. Ale v předchozích dílech nebyl SatanMe, ale Akame, ale je to stejný člověk. Dobré, já, takže co je za dnešní úkol? Můžeš nám to říct ty, i když jsme si to nenaplánovali nějak. No tak. Já bych plánoval třeba, je hele, balíček. Kde? No, mám kamerovat. Ser na to, ty vole, to se mohlo prodat. Já tak jdem. Tak já bych plánoval dělat nějaký chujoviny, mě nic nenapadá. OK. To je docela dobře dělat. Takže budeme dělat chujoviny. Budeme skákat na Oh, shit! Okej. Au. Já jsem prežil. Dobrý. Tak dělá, dobrý. Ahoj. No. Můžete vidět, že od posledních dílů se nám změnily trošičku penízky. Se podívám. No, mě se taky změnily. No, o 6000 jsem chudší. 92. SatanMe má mega a čtvrt. A já mám mega a půl. A no. Chujovina! Tože tak je. A my jedeme dolů. Do podzemí. To je co? Au. To je hovno. OK, a ještě bych chtěl poděkovat za 15 odběratelů. Epický. Toto je náš první kanál. A takhle, já chci poděkovat za 0 odběratelů. To je největší číslo. Ano, dám do popisku videa. Oh. Nedávej, nic tam není. To nevadí, bude tam určitě něco. No snad. Snad. Postupem času. V daleký budoucnosti. OK, jdeme jump. Jo. A ještě bych chtěl se někoho zeptat, jestli umí nějaký intro. Tak jestli by mi nějaký třeba nevytvořil. Byl bych rád. No, protože to tvoje všimný. Aha, ty držby, jestli žádný nemáš. Je. Protože pomalu nemám ani kanál. No tak jo, tak prostě napište ten, kdo umí nějaký intro. Já nevím, třeba jako má Road 950 nebo něco takového. Se zeptej Roupíka, kdo mu dělal to intro. No, tohle to už si teďka dělal vlastně sám. No, nevím. Ano, nevím, je to jedno. Nezájem. Prostě když tak napište, mě to tak jedno. Takže tady by mohlo... No. Hlavně ať hezký. A jdeme na M4... Jdem na M4 challenge. Kde to je? Tady! Je. Tak to je AK47, dej lomeno výtržnost. Kolik to jo? O stovku jenom. Lomeno výtržnost, jo. Jo, já jsem napsal výtržnost. Jo, aha, ono už se hraje. Ty vole, tak to řeknu. Tak to jsi měl říct, ty vole. A ne do mě šít hned. To prdele, to je zlej. Co pak seš dole? Jo, kubiček je dole. Jsou skilla.
Mně se to laguje, že jo, takže. Aha. Jo, tam jsi. Tak jo. Kolik máš skóre už? Dva. To je, když jsem to do tebe šil, tak co děláš? Já ani. Šip. Kolik máš ty skóre? 4 teď. Ale proč furt odměna pro kongresmany, vole? Tak 10 000 pro hráče. Ty vole, ty tam nejsiš vůbec vidět. Ani se jsme no, protože jsi tam nebyl vidět. Kde jsem nebyl vidět? Tam, kde jsi stál. Teď jsem teda to vešil ani. Teď jdu v srpnu s tím, s Vaškem na peň, byl fajně. Jo. Jo. Jak utíkáš. Ty vole, počkej. Počkej, já musím vylíst. Jo, skoro 5. Já taky. A teď jebnu rychle. A, jsem to říkal. Jak dlouho to... Jo, aha, tady jsou. Hej, ono to je venku, tak jdem ven. Venku to není. Aha. Tam to právě končí. Skoda. Ty vole. Ne. Yes. Kolik máš? 6. Kolik máš teď? Ty? 7. Jo, já jsem tě zabil, fajné. Takže ty máš taky 7 nejspíš? Jo. To bude veliký. Je hele, balíček. Ale ten se nedá sebrat. Tam si dojdu potom. A já si dojdu dolů. On je právě i pod schodama tady. A ten je můj. Ty máš nahoře, já mám pod schodama. No ty vole, tak to vyhraješ, to jasný. Pak mi ale ty peníze dáš, jo, ti to jasný. Dvě lidi to jenom o stovku. To nevadí. Tak co je tady M4? No, snajpovka. Ty vole, co jsem to řekl. Snajpovka. Okej, okay, počkej, v chvíli jsme začali, ve 30 nějak, ne? Nevím, jak to nevím. Tak prostě bude to nějak. Jo, vlastně my ještě točíme, aha. Točíme, no ty vole. Kudy se vychází? Ne, asi ukončili jsme to. Tak točíme, nebo jsme to ukončili? Já vím, že netočíme.
Ty nevíš, kudy se vychází. Jo, a je tam, počkej, já tady skáču po bednách. Ty jsi bedno, vole. Čo na to, boj, já to prodám, tohle tu. Aukce, 20, tak pojďte do toho, chlapi. Jo, hele, 10, 2000. Kačer. 5000, pěkně. Pojďte, 6000, hezky. Kačer to chce. Jen ať si to koupí. No, to už mu nechají, ty jo. To chci ještě, pojďte, ještě víc. Hoši. Jo, hele, balíček zbraní další. Brokovky upilovaný. Ty vole. Oh. Oh. Jsi já. Co by se s nima dělal? Bránil se? Máš jenom jednu, což je na prd. Ty taky ne? Jo. Je. 8 lidí má posranej slouže, volej, asi na bíbra. Kdo je lepší? Rohlík nebo Justin Bieber? Dasi. Nic. Jo, hej, dáme otázku, kdo je lepší, Rohlík nebo Justin Bieber? Pište do komentů. Tak teď jsem vynalez další job asi. Kájo, kdo je lepší? Pojď za mnou. Rohlík nebo Justin Bieber? Lol, další Bieberka. Ty si chodí, víš o tom, že natáčíme. Dobrý. Hnedka, ale zveřejní je můj sen. Zveřejní je její channel. Čuč na to, jak skočím. Úplně bych vyskočil na tu střechu. Pojď za mnou. Tady si na jednu střechu skočit taky. Wow. Jedeš? No, nejedu. Čekej, tady když se rozjedeš, tak se koukej od těch schodů. Jaha. Tak. Ale aby nevím, jestli to na... z BMX chem půjde, jo, protože, no, přímo od toho musíš, od toho vchodu. Od vchodu. Ty krása. Ještě dva pokusy a sedu na to. Tak to vzdáváš. Já jsem skočil dolů, ale... Tak to můžu jít rovnou pryč, protože jo, se ti ne, to nepovede. Ne. Ale už jsem tam málem byl. Jo, ne! Už bych tam byl, jenom se nakonil. Tak ti ukážu profe jam. Jaj, já jsem se netrefil. Lol. Uni vole, jedu. Jdu prdele s tebou. Au. Jo, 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 jo. Ty tam seš? Ano, a ty máš hide. Nemám hide. A tam máš hide. Yeah. Já jsem v pizzerce, blbče. A tady na to už mi nejde vyskočit. Tak stůj. Skáču. Hej! Hej, já jsem dole. No, je to, že se... bugnul. Mě to buglo dolů, schoď mi sem dole. To nejde. Ty ho máš zamčený, vole. Tak do něj strkej.
Co do něj mám strkat? Počkej, já už tam jdu. Čím? Ty vole. Normálně. Už to máš dole to kolo. Děláš si ze mě prdel. Já jsem pracně skáču a pracně, ale jsem skočil k tomu. Dělej, máš to dole už. Ty si chuje. Ono stojí. Dobré sal... Dobré salový v autu. Sár. Ne. Čekej, já to zkusím jiným způsobem! Jinak, až se podíváte na tady to video, tak sdílejte třeba na Facebook nebo někam. To můžu rovnou sdílet já, ale já tam prostě nevyskočím! No tak no, tak to sdílej a napiš, ať mi daj odběr. Jsi chuj. Doufám, že mě budete slyšet. Na jaký barák chceš skočit, prosím tě? Teď to jde. Ne, já jsem chtěl... To taky jde. Juhu! To taky jde. A jinak jsme na serveru VTLS, jinak Welcome to Los Santos. Je to český a anglický server. Angličanů tady moc nevídáme. Ale jo, jo, jo. Tady měli jsme tady vzácného hosta. Až z Finska. Měli jsme tady Pipuriho. Tak nevím, jestli tady je, se podíváme. Teďka tady není, ale byl tady. Přátelé, je tady Vojta a přátelé. Tak je Vojta, tady Vojta. Je. Ne, jako Vojta, jakože Vojta. Jo, jakože, jaký Vojta? Jakože Vojta, jakože Vojta. Jakože Vojta, no, jakože Vojta. Jakože Vojta, ne Gauk. Ne, jakože Vojta, no. Jakože ne, ten smradla prda. Cože? Takže jedeme do Ammunitionu a budeme si teď vydělat něco asi, ne? Už to stačilo, podle mě. Já nevím jak. Za poldy půjde, nebo za něco teď. Já jebat na poldy. Ne, tak to je chuj. Zkus mě přejet, ještě ty. Tak za co půjdem? Za nic, no. Tak si jdem vytunit auta a jdem skočit. Jo, někam. Ne, s kolama to skočíme. S kolama, asi se posrala. Hej, víš co uděláme, jdem na tu nejvyšší budovu. Lamat. A jdem si skočit dolů. Na ten má jako drak, jo? Jo, jdem si skočit dolů, potom z ní. Radši si nic kupovat nebudem. No jasně. Víme, že to nedopadne zrovna dobře. No, já to vím. A teď o prázdninách, před prázdninama byla malinká přestávka, kvůli jo, tomu, že jsem si... Kupuješ taky, můžeš kolem. Já vím, že jsem si musel vylepšovat známky a to, i když jsem si moc nevylepšil, jo. To zarana. A tak ze 4 strojek na 2, to je dobré. Lepší než 6. Hej, a zase mi to budlo dolů. No tak jako když je tady plno vrtulníků, že jo. Schodíme je. No to asi neschodíme. Počkej, já s tím popojedu. Hej, ty vole. Co je? Ty vole, ty král. No, to jsem to teda posunul, fakt. Yeah!
No. To se zrovna, jak se dostaneš zpátky. Ty vole, táhni do píči. Ne, fakt, nejsi normální, ne? Jo, chlapky. Ach jo, nebo... Táhni špeku. Já hnedka musím nadávat. Děláš jako, že jsi nikdy nenadával, viď? Ty brokovky mi dáš zpátky, ale... Já jsem si... Předpokládal jsem, že víš, že to chci udělat, ale tak nevíš, takže to je jedno. No, vím, no. Jenže jak jsem ti měl asi uhnout, mi řekni. Já už. Čekej dole, jedu za tebou. Nebudu čekat dole od nohu. A zase, tohle se těžce buguje. Já nevím, proč to buguje, mě to nebuguje. Mě to buguje. A dej mi ty zbraně, dělej. Takže... Čekaj, já prodám aukce. Ještě nemůžu, škoda. Já nechci foťák. To je buzerant. Tak si chvíli počkáš. Jo, on ti zatknul, to je dobře. No, já nemám zbraně. Takže máš poupulka. No, neměl jsem mi posílat foťák. Či. No, co řekl se ti pošlu zbraně. Zbraně. Ježiš, pojď. Pojď, jak je zbraň. Co tam je, tu pse, jo? Rockstar. Já jsem nevolil Rockstar, a tu těžký buzerán. Není. Je. Yeah. Není, vole. A to je dobré. No, nebo spíš Stick je buzerán. To je pěkný čurák. Jak to můžeš vědět? Ukázal to včera na tuningu. No a co na tuningu? No ale hnedka dvě, že on mi zničil auto, tak jsem mu ho zničil taky. A on hnedka, že jsem nehodnocený a tak. Zdra. Mě zase včera zabil ten, jak jsme no počkej, Deadman Andy. Kolik má peněz, sakra? 264 mega. Tak to je dost, no. Tak co, skáčem? Ne, já počkám na padák. Já sice už jeden mám, ale... Já to chci do aukce jeden. Dát za 2 minuty. Ale dva ti se brát nejdou, ne? Ne, nejdou. Právě, že si počkám na jeden a pak až prodám tady ten. Tak si vezmu ten druhý. Hej, tak pojď tady. Nebo takhle, no hele, už ho tam mám. Tak. Já to ještě prodat nemůžu, až za 2 minuty. Jo, jak je to dlouhý, to už je tak 30 minut. A teď jsem máj. Jo, dobrý. Aukce, ještě 1 minuta. Ježíš. Ještě 30 sekund, počkej. Ještě že v pravém, teda ještě že v levém horním rohu vidím hodiny. Mm. 20 sekund. Když si ho vezmu. Ne, nevím si ho, neber si ho. Nevím si ho. Já na tebe kašlu, po druhý se skáču. 10 sekund.
Tak jo. A potom půjdeme ještě si skočit na, ten, na to letiště. Fajnové. Aukce. Jak to? Jo, hele, už napadák, nula a to. Tak a čuč, kolik tam budou přihazovat. Včera se prodal asi za 6 000. Aha. Teď jsou nějaký líny. Jak skáčem? A kam? Počkej, zkusíme. Tam? Ne. Tama. To je nějaký barák. Ty vole, ty jsi kokos. Vyrovnej to a... No, přežil jsem to, dobré. A, aha, no. Já skáču za tebou. Tady jsi chuj. Podíváme se na loto. Co tady máme? No, nekupuju nic. Za 32 doláčů jenom. Počkej, tak kam budem skákat? Chci podívat na nějakou budovu bych chtěl skočit, ale na nějakou vysokou. Ale aby já bych byla... skočil tady místo toho vrtulníku červeného. Jo, no. Tak tam je takový ten barák, zajímavý. A to je docela pěšný. Pojď mi pomoct, ty já nesedu na tom kole. Ale už ho dostávám pryč. Jsi dobré. Já se na tebe spozdálí. Jo. Už hoří. Ty vole! Že ty jsi hebnul. Ne, štěstí, au. Že jsem měl ten skurvený padák. Tak teď skáču já. Ale mám asi půl pohápek. Čekaj tam na hodno. Ty vole, já jsem skočil úplně někam do hajzlu. Já jsem skočil jenom do vrchu, na vrch. Au. Poruch auta. Ne. Komu se povedlo skočit na tu budovu, počkat? Ne. No. Jsem dole. Já mám, že tady znovu ta červená, ale kam se. Shit. A další pád asi už nepřežiju. Jestli nedopadnu moc dobře. Takže já mám minimum mapek. To bysme měli. Teď posuneme tohleto. O, tam. Ano, přesně tak. Do píč. Ty vole, tam budu nadávat akorát lidi. A kdo doskočil na tuto budovu, já vám ji hned ukážu. Dejte like a řekněte, jak jste to udělali. Mně jo, skáču první, nech toho, nebo tě zabiju něčím. No toto. Ne. Jo, já jsem to přežil. Au. Přežít. Už podrý musím spolnit a dát. Už tam musíme doskočit. Chili dog. A potom na konci teda skočíme s těma kolama, přesto zkusíme. Jo, ne. Ale to... Je, já jsem tam dopad. Ale úplně někam... dobře, tak jsem to přepad. Oh shit. Dobře. Hele, mě se bublo kolo. Pomohli. Dobrý. Uhni. Když jsi nabral takových hápek? Jsi měl málo, míň jsi měl. Chili dogs. No, a tak se to pak jmenuje. Jo, já si radši beru ten padák.
haliví psi. Jo, jo, ne. Tyhle, já jsem se rozdrtil o to, o barák. Tak nic ne. Jo. Jo. Peč na to. A já mám vlastně začínu. Já jsem chuj. Chili dogs, a jo. Jednoho pálivýho psa, prosím. Tady máte. Zase. Pozor, běží ti tam nějaký chlor. Fakt, normálně běžel. A jo, chlor. Tvej, jak dlouho už natáčíme, to bude tak jeden gigabyte už. A to se zkušíme někam do prdele. Dobré, tak já jsem se zase roztřískal do barák. Dobré, peč na to, už jedem pryč. Ještě jednou. Tak jo, tak naposled už, ale. A já skáču jinam. Tak já skáču za tebou, ale počkej. Ale Rockstar vyhrál. Jo, a Kachna to vyhrála taky. Hele, tam úplně dole na ten barák. Na ten, co vypadá jak naše škola. A? Já nevím, jaký. Aha, to je moc daleko. Tak tady na to! Prosím to! Jo, tak jo, počkej, tak tam stůj a čum na mě. Počkej, já nemůžu, já jsem, já nečumím na, jo, dobrý, už můžeš. Počkej. Dobrý. Jdeme. Skaču. Au, au, au. Sr na to, nebo na tebe použiju padák. Podáme, podáme. Jdem si to zkusit skočit. Co? Jo, tak jdem, ale musíme rychle. Už natáčíme asi 3/4 hodiny teď. No. No, přesně 2 hodiny, tak to jsme začali nějak ve 20 něco, ne? Nevím. Prostě dělej. A jdu na to tebou. Takhle bude chodem, no. Mě to nejde moc rychle teda. 106 km. Já musím chvíli počkat, než si mi to načte, protože by se to video potom lagovalo, takže jedem. Tím to neskočíme, ani kdyby jsme chtěli, ale. Skočíme. To je chuj, ty vole, tohle. Co je? Nějaký animátor, nebo co to je? Animálie. Tak, kdo zná animálii? Like. Kde jsi? Já tě nevidím. Už tě asi vidím. No, to je jasný. Jaký blb by chodil potom po stěnách. Oh. Tak jezdil, no, po stěnách. Teď si chtěl udělat tady, co? Tady, tady. Kam jedeš? Tu tvoji trhlinu si to nepřeskočíme ani náhodou. Ale z toho tunelu to možná přeskočíme. Ježíš, to přeskočíme určitě, jdem skočit tamto větší. Tak skočíme obojí, víš co? Kdo by neviděl, z jakého tunelu, tak hned za chvíli uvidíte, z jakého. Ale já jsem je to z toho tunelu na letiště San Fiera. Pokud ještě teda umím města. Ze San Andreaska. OK, tak já počkám. Ale jo, to skočíme asi. Jo, tak to je ten. Tohle to bych, že skočíme. To to je ten tunel. To ani skákat nebudu muset. A jo. Já ne, já to zkusím bez skočení, ale to tak to bude určitě. Ty vole, kolik ti to kurva jede? 150, ale to určitě neskočíme po tomto větší. Jo, mě to jede 114, vole. Jo, to půjde i bez skoků, to jde tohle. A jo, no.
Ale já jedu normálně. Teď jedeme na tu větší už. Tam já už nejedu, to nedáme na 100%. To nevadí, já tak naposledu. Konec zase. A nebo pojedeme zase na Mount Chiliad. To už je moc nejde. Jo, to je lepší, dělej, pojď. Tak ale já nejedu kolem, ty vole, to je hrozný, to je strašně pomalý. Nechci žít ještě pro horský kolo? Když už jsme tam. Jo. No, tak pojď. By mělo být nahozené. Já nevím, kde jsme, ne, u golfového hřiště přece. A čekej! Takže tady vyjedeme nahoru. A potom skočíme dolů. Počkáme na Satanmiho. Aby se náhodou nepodělal. Stalo se dneska ráno, neobvinuj mě z toho nesmyslně. Použít. Asi nejde. Půjdem ještě... Jo, dobré. Takže se sejdem u toho golfového hřiště, hotovo. Jo. Čekaj, já si ještě musím dát větší jas. Tady, tak, to bude stačit? Jo, to stačí. Už jedeš dolů, nebo ne? Jo. Už to drandíš. Ty vole, to jsou skoky. Jo, to je někdo na motorce. Jsem já. To seš ty. Skoč. Tady. Lol, žužový. Yeah. Dobr... A ty se nesměj, my točíme tak vypadí. A nebo... Omlouváme si za demenci a kameho. No. Co tam mimo? Máš prostě zasraný jména, vymýšlíš úplně. Hele, to je moje jméno na Steamu. No. Kdo to vymyslel? Ten s tím účet jsem koupil. To nevadí, ale kdo to vymyslel? Nevím. Co jsi to poradil určitě jemu, tomu člověkovi, co ti to prodal? Nebyla. Aby se pojmenoval tak... No tak já si to jméno změním na Valda Valdovský. A. Já jsem za to spadnul. Už ani na kole jezdit neumí. Bych byl zvědavý, jak by vypadal v reálu, kdyby jel na kole. Tak jako v reálu na kole jezdí umím, ale ne, ale skákat nevím. Neumíš skákat, jo, na kole? No jako, centimetr nad zem to zle. Se tím vím, že s tebou nekrupne. Fakt normálně si dělíš, že s tebou nekřupne to kolo. Muznička tě předhání už ne. Co kecáš, že tě ani jet neumíš. Já ty už si to fakt zkoušel, jo? Jet na tom na kole a skočit. No. A jak dopadlo kolo, úplně zdemolovaný, ne? Ne. Podátku. Maličko vyfouklý gumy, že jo? Bože, berte tady to video berte jako speciál. Speciál. Protože to bude fakt dlouhý video, takže. A bude to dementní video. Vyjedu to po hoře, chceš to vidět? To nevěřeš. Kurva. Dobrá, tak ne, no. To nevěřeš. I když tady to už by se dalo. Dobré, tak ne. Já jsem to věděl. Věřím to ještě tohleto, určitě, věřím si. Ale... Čung, nevýjíždím. Ale... Já jsem to věděl. Já na mě neumím jezdit na kole, hej. A co jsi vyjel? Oh shit, to je to, no. To je fajn, ne? Jako nevím, oh my God. Ne,
Ty si to radši vyjeď po cestě. To bude trávat dlouho. Už vidím, jak jsi se zase rozsekal, ne? Tyjo, ty jsi to vyjel. Jako nevím, jestli, jak bys to vyjel v reálu, ale... To vím jistě, že bych to nevyjel. Super. Ne, ty jsi to vyjel. Dobré, pečeme na to, jdeme nahoru a pak už to musíme ukončit. Kde jsi? Teď jdu dolů. Neříkal jsi, že jdem nahoru? No, to jsem si taky myslel, ale zrovna ne tady tou cestou, jako. Čuč, tady je nějaký ten vodopád, tak ten si skočí. Au. Jau. Máš kole dole. Hezky se kutálí, no. Utíkaj. Ne. Dobrdele. Dík za peníze a za brokovnici. Aha, jenom 4 náboje. No. Tak jsme to prodal. Aukce, padák, nula. Čuč na ten padák. 900. Vole. Tisícovka, aha. Slyš ty. Padák se ti bude hodit. No, mě jo. Polek! Dejavý. Je to jako dejavý? Jako kdybych to už někdy byl. Oh shit. Ale já to... Já jdu po cestě. Já taky už radši. Ale Roxman po dlouhý době. Jo! Dal mu ban. Rockstarovi dal ban. Jak to? Za co? Podvody na hráči. Nechtěl. Podpovy, husté. Konečně. Roxmane, ne, já mu dal lomenou vodu. Konečně má ban. Ok, už mě to tady nebaví, takže potom půjdu ven. Tak. Pojď taky ven. Dojeď na loučení a pojď ven. No, na loučení, vole. Já už nahoru nejedu. Ježíš, pojď nahoru, dělej. Tam budem za chvíli. No, když jako já mohu... I když s tebou ne, no. S tebou je to vždycky na dlouho. Ne! Ale kouknu si gestra. Dobře, tak teď je to zase no na dlouho. Gestra je jenom bílá barva a nitro. Za kolik schválně? To nevyhraješ. To je terén toto. Oh shit, za tisícovku jenom. Jen ty vole. To jsem si mohl koupit. Když tím by mě to bylo, když máme skákat na kole, že jo? No. Celý díl dneska to je kola, hej. Jen máš pará. Ale nech mi to, šašku. Tak jo, no. Kdo ukončuje, ty nebo já. A to je úplně jedno. No, to je taky pravda. Tak jo, to OK, takže bude ukončovat host.
Tak jo. Tak doufáme, že se vám tento speciální díl líbil a pokud se vám toto líbilo, pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, po případě odběr a pokud se vám nelíbilo, tak pokud se vám nelíbilo, no, není to náš problém. No, řekl bych, že náš problém to bude, ale nevadí. Ok, takže my se s váma loučíme tady tím epickým skokem dolů, i přesto, že se zabijeme, ale tak dobře, takže už jdeme hned teď. Let's go! Opice! A já... Oh shit, já se roztřískám. Jo, ne! Jo! Já letím dolů. I... Oh, strom. Au. Říkám, epický skok dolů a ukončení videa, takže my se s váma loučíme znova a naposled a čus. Jak naposled? To už žádný videa nebudou? Jo, budou, neboj, neboj, neboj. Omlouvám se. Čau. Čau. Woohoo!